Bam! Bam, prostě čantele, tady Amerika, víte, to má 11. vlogu. Nedávno lidi se byl nemocný, ale vypadá se na to nějak takhle. Vodu, vodu! Ne. Nechtěji, abych stal. Tak jo. Neboj se, Doris, já budu zdravý. Lidi, včera byl Mikuláš, dostal starý roku? Já teda jo. A takhle se podíváme, jak to vypadalo. Máme jdu. Byla jsi hodná, holčičko. Ale já jsem klub. Aha, tak mám vás na plánu. Byl jsi hodný, chlapečku. Jo. Tak mi to zpívej nějakou písničku. A proč? Proč? Protože nezmáš žádný kalendář a sladkosti. No a co? Jestli mě nechceš, tak já jdu pryč. Tak čau. Luce, bude pěkně na mě nasraný. Ptáte se ve videu, kde je Média? Média se vzal dovolenou. Chci se s vámi o ničem počkat, ale to svítí. Tak jsem zjistil, že to byla elektrika. Mám pro vás velkou novinku. Je to tady osvětlač 500 000. Můžete si ho osvětlit každou místnost ve dne v noci. Bohužel lidi, už jsme u konce dnešního vlogu. Nechte like, dislike a napište co do komentářích. Tak nashle. Wow.